Dnešním hostem u Kulatého stolu je Martin Veselovský, moderátor a spoluzakladatel DVTV. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, Martin. Přemýšlel jste někdy nad tím, jaká je ta motivace hostů, kteří chodí do DVTV na ty konfrontační rozhovory? No, Jsou to politici, takže ta motivace může být několikého druhů. Ale nemusí to být vždycky politici, třeba youtubeři Ana Šulcová, tak ta už asi taky trošku mohla tušit, že to bude trošku. Konfrontáč. Já si myslím, že oni to netušili, nebo si to úplně neuvědomili, aspoň hmm. ten přístup, který potom vlastně, nechci říct předvedli, ale zvolili v tom rozhovoru, tak mi přišel, jako, že byli překvapeni že, jako stylem otázek, který kladu. Takže jasně, nemusí to být jenom politici, ale vrtivé většině lidi, kteří jsou nějakým způsobem napojeni na veřejné peníze, tak jsou u nás podrobováni kritickým rozhovorům. Nemá úplně důvod prostě si pozvat nevím, Davida Kolera a jako tam prostě lámat, když a tak dále. Takže můžou to být masochisti, <laughs> to bez zvolu. <osporu. laughs> Eh, nějaký, nějaká část z nich pravděpodobně cítí potřebu prostě na otázky novinářů odpovídat, byt by měly být nepříjemné a část má vlastně takový jako špatný odhad na věc a to je, že to prostě dají, takže velice často se stává, že z toho studia odcházejí a já jako postranním sluchem slyším jako od jejich kolegů, třeba byl skvělý, byl výborná a tak dále. A tak potom vždycky jako přemýšlím, jestli to je jejich špatný odhad nebo moje špatná interpretace, protože oni třeba pro svoji skupinu, pro kterou oni vlastně to říkají, mohli být skvělí. To je pravda. Mě zaujal třeba jeden případ a to u pana Veleby, který tam říkal, že on ty okruhy otázek, které každému hostovi posíláte, neviděl. Zjistili jste, jaká byla pravda, jestli je opravdu neviděl nebo se jenom na to vymlouval? Já nevím, jestli je neviděl. S největší pravděpodobností mu je v tom případě, jestli říkal pravdu, někdo z jeho spolupracovníků neukázal mi. Jsme ty okruhy měli normálně v odeslané poště, takže... Protože tam si přesně neumím vysvětlit ten důvod, že by ho takhle zaskočila ta otázka, kdyby věděl, že se přesně na to budete ptát? Je, taky si, tam se můžu jenom, jenom domýšlet. A já vůbec nevylučuju, že ty okruhy neviděl, ale to už není můj boj. Hmm. Mě zaujalo to, co jste říkal, že ta špatná interpretace toho, že si třeba myslí, že to ustojí, anebo že si pak dokonce i myslí, že to ustál ten člověk. A já si myslím, že může být zase nějaká naše zkreslená jako bublina, která má na to pohled vlastně na to, že já vím, že jsem na straně nebo na, na protistraně toho člověka, který je tam v té straně toho rozhovoru. A vlastně z mého pohledu to může být, že vy jste vyhrál ten rozhovor a naopak z, vlastně z pohledu jeho nějakých příznivců to může být úplně ta druhá strana. No, no to, je, to je to, co jsem říkal, že jenom si říkám, jako jestli nejsem příliš zaklapnutý do svého vidění věci, mm -hmm. protože když potom vidím nebo slyším jako to přesvědčení, že vlastně ten dotyčný respondent ten rozhovor zvládnul, byť já mám pocit, že se to <laughs> děli hrozný pekla tak si vlastně říkám, že to taky může být prostě tím, že to vidím úplně jinak, že mám jinak nastavený hodnotový žebříček a že prostě něco, co já považuji třeba u politika za absolutně neakceptovatelné nebo komické nebo cokoliv, že jiní lidé samozřejmě budou považovat za úplně v pohodě a dokonce jako hodné vynesení prostě a jako chlubení se. No. Takový můj pohled je vlastně, kdybych třeba já byl pozvaný do DVTV, tak automaticky mi naskočí, buď jsem něco pokazil, nebo se mi něco povedlo. Nic, nic mezi tím mi přijde, že, že by nemělo být, tak automaticky bych si právě říkal, že pokud jsem teda teď neudělal v poslední době nic dobrýho, tak to bude konfrontační rozhovor. A automaticky bych si právě říkal, tak v tu chvíli teda mám tam jít, nebo ne, ustojím to, nebo, nebo ne. Tak my na rozdíl od vás posíláme okruhy, <laughs> takže s největší pravděpodobností byste z těch okruhů poznal, jaký ten rozhovor plus minus bude. Ale jinak vy jste to popsal přesně. Jako, buď se bavíme o nějaké potenciálně konfliktní situaci, která zvlášť u lidí placených z veřejných peněz je prostě jako, nemusí být jako konfliktní, ale je to výrazně kritičtější než cokoliv jiného. A nebo tam jsou lidi, kteří něco dokázali, kteří udělali něco skvěle a tak dále. Protože to mezi tím je, z mého pohledu, když to trochu osekám, jako to méně zajímavé. My stejně jako vy obsah nestříháme. Stalo se vám někdy, že vás host požádal o vystřihnutí určité části nebo zkusil přímo ten rozhovor, aby se nezveřejňoval? O nezveřejnění toho rozhovoru jsme jednou před nějakými čtyřmi lety chvíli s jednou respondentkou debatovali. Ona byla jako komplikovaná na vysvětlování, byla nespokojená jako s jeho jako další interpretací v jiném rozhovoru. Jako komplikované hmm. na vysvětlování. Jako z naší strany vlastně ta reakce byla plně jednoduchá, protože jakmile to uděláte jednou, tak už vlastně to je jak z kopce, tak už to potom můžete dělat pořád. Takže to Samozřejmě nejde. A vlastně si nedokážu vzpomenout, že by někdo chtěl kus rozhovoru vystřihnout. To vlastně daleko, daleko horší paradoxně jsou pro mě situace, kdy já tam nasekám chyby a ty tam zůstanou. Takže jako neříkám, že jako uvažujeme o tom, že bychom něco vystřihli, protože to by prostě se poznalo, protože minimálně ten host si to pamatuje. A mnozí politici vlastně tam mají lidi sebou ve studiu, kteří si to nahrávají celý. A, takže to se vlastně neděje. Pravděpodobně asi kvůli tomu, že to dokud dost nahlas a už pár let říkáme, že, že to neděláme. No. Nám se to třeba stalo v situaci, kdy host řekl tajnou informaci z policejního spisu. A my jsme hmm. se rozhodli to vystřihnout. Takže by mě zajímalo, hmm. jak byste řešili takovouhle prekérní situaci vy? To vlastně vůbec nedokážu říct. Protože my jsme. A ještě to má uh, jeden rozměr, a to je ten, že my od zhruba září minulého roku vlastně všechny rozhovory točíme a zároveň vysíláme ve večerním bloku. To znamená, že jakmile tam někdo řekne, že to venku, tak tam jako úplně odpadá hmm. potom ta zpětná debata, jako tohle to jsem neměl říct nebo nechtěl a tak dále. Takhle, kdyby se host rozhodl, že ten rozhovor potom nechce, aby se zveřejnil, máte vy povinnost mu vyhovět? Ne. Podepisujete předtím nějakou smlouvu? Ne, ne, ne. Um, Tohle to je, řekl bych, nesnad jako šedivé místo mezi dvěma póly, ale jako náš právník, který je prostě kovaný v mediální oblasti, myslím, jako jeden nejvíc tady v téhle zemi, tak říká, že standardně rozesílaný mail prostě s patičkou, kde jsou prostě nějaká sdělení a nějaké informace o tom, co se s tím rozhovorem bude dít a co se s ním nebude dít, tak je vlastně dostatečné pro uzavření určitého typu jako dohody, že ten člověk přichází svědomím toho, co se tam s tím, co řekne, bude dít. Z našich informací, které nejsou teda jako nějak ověřený, že by my, my, sami bychom se nějak právně ověřovali, ale tak jako spíš nám to někdo řekl v rámci toho, že jsme třeba spolupracovali se seznamem a podobně, tak to je tak, že vlastně máme jako povinnost tomu člověku vyhovět, ale na druhou stranu, pokud dojde k nějakému smluvnímu ujednání, tak máme máme možnost po něm vlastně požadovat nějaký uniklý zisky, který bychom třeba hmm. z tohohle toho hmm. jako mohli nějak vydělat z toho rozhovoru. Dobrý návod. Ne, <laughs> <laughs> tak samozřejmě ve velkých televizích, mám pocit, že to stále ještě je, protože v české televizi jako byly vlastně hostům předkládány standardně k podpisu smlouvy, které vypořádávaly třeba autorská práva hmm. potom k tomu a tak dále. Takže samozřejmě to je svým způsobem jako asi víc safe situace, ale... Musím říct, že za sedm let se nám nestalo, že bychom se v tomhle dostali do konfliktu s někým. Tím, že se nestříhá, tak odpadá to jedna věc, že by hosté říkali, že jste to nějak sestříhali a upravili. Ano. Ale co většinou často řeší, tak jsou titulky. Protože ten rozhovor je třeba 20-minutový, 30-minutový, a vy musíte vybrat nějakou tu nejzajímavější větu. Stává se často, že pak to třeba vyčítají a říkají, že zrovna tohle jste vybrali. Od hostů. Vám se to vlastně možná ani nedostane. No, teď jsem právě chtěl říct, že možná jako, případné výhrady skončí u našich editorů, ale myslím si, že bych o nějakých výrazných nebo častých výhradách věděl. A to se neděje. Daleko větší kotel za titulky dostáváme na sociálních sítích, celkem logicky. <laughs> na druhou stranu je dostáváme úplně ze všech stran, takže mám pocit, že vlastně se pohybujeme ještě v akceptovatelné, mezi akceptovatelnými mantinely. <laughs> tak. Už jste na, společně s editorama sladěný na jedné vlně, protože ten titulek vytváří editoři, ale tvář a ten podpis je vlastně váš, pokud je to zrovna rozhovor, mm. sva, rozhovor váš. Nebo tak s nima pořád ještě nějak jako bojujete a sledujete to? To by moc nefungovalo, kdybychom bojovali navzájem. To, jako jasně, že jsme během sedmi let jako prošli nějakýma mm. údolíma a vrcholama a spolupráce s různými editory a tak, ale to by vlastně nefungovalo, kdyby byly úplně jako rozdílné názory na to, jak ten titulek dělat a tak dále. A fakt si vlastně teď vzpomínám třeba jenom na nějaký jako jeden případ, kdy byla potom třeba na obsahové poradě, ale spíš jako ex post, nějaká debata o tom, jestli ten titulek měl být konstruovaný takhle nebo ne. A když jsme zmiňovali to, že může být nějaká jako nespokojenost těch hostů, ať už s titulkem nebo třeba s tím obsahem, který tam je, tak jak často se vám stává, že prostě ten člověk odmítne přijít, když teda dáme na stranu lidí, kteří ze zásady už jako nechodí na rozhovory nebo, nebo, nebo k vám. Tak když dáme ty lidi, kteří ze zásady nechodí, tak potom odmítají jenom, a já nevím, jak to je ve skutečnosti, ale mám pocit, že asi v tu chvíli si nevymýšlejí komplikované lži, tak odmítají jenom z časových důvodů. A nebo že řeknou, že ne, že ještě nějaká informace není na světě a nemá cenu o tom teď mluvit, nebo než rozhodne soud a tak dále a tak dále. Takže si úplně nevybavuju, že by někdo jako odmítal přijít třeba kvůli tomu, že potom je možné, že tam prostě bude nějaký titulek, se kterým on nemá úplně, na který on nemá vliv. Bylo to tak třeba i u pana Gota? Pokud jste ho zvali? Protože pokud se nepletu, ten nikdy nebyl na rozhovoru hmm. DVT. Ale... Ne, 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 ne. Uh... kecal bych, kdybych, kdybych, jako, kdybych, si vzpomínal na nějaké detaily, ale rozhodně jsme ho zvali. Na druhou stranu s lidmi takové razance, jako byl Karel Gott, nebo jako je teď Jeromír Jágr třeba, tak je to komplikované. Vze DVTV je malé médium, my nejsme mediální partneři kladenského týmu nebo kohokoliv jiného. A znovu říkám, nevím, jak to bylo u Karla Gota, proč nakonec nepřišel, ale předpokládám, že těch nabídek má tak velkou, měl tak velkou spoustu, že prostě musí, musí vybírat a my nemáme žádnou jako páku. U Jaromíra Jagra je to třeba tím, že on primárně uspokojuje svoje mediální partnery, co se týče rozhovorů, takže to odhaduju, že moc velkou šanci na to s ním dělat rozhovor nemáme. No a ta jména, která, která jsme dali stranou, která ze zásady odmítají rozhovory, ať už vaše nebo jako obecně, uh, zkoušíte ještě pořád nebo už víte prostě, že tam tudy cesta nevede? My standardně pořád zkoušíme. Hmm. Takhle značná část nebo drtivá většina z nich jsou politici a tam cítíme povinnost je vlastně zvát, aby abychom měli minimálně před našimi diváky čisté svědomí v tom, že tam ta pozvánka neustále je a že je Upgradeovaná, že to je k tématu, nebo k tématům, která se v tu chvíli probírají. A já jsem vlastně zvědavý, co teď předvolební kampaň s tou neochotou udělá, protože předvolební kampaň dělá velké věci. Je to takhle i u zahraničních hostů. Já si pamatuju na rozhovor s Billy Eilish, který mm -hmm. udělal obrovský čísla mm -hmm. na sociálních sítích, se to šířilo. Tak jestli zvete i třeba hollywoodské hvězdy, které u nás natáčí často Praze, teďka Orlando Bloom Rosamunda Pike jezdí po Praze. Dokonce si myslím, že Rosamund Pike jsme měli skoro domluvenou, ale byla tam komplikace s nějakou karanténou u Emy, která ten rozhovor měla dělat a tak. Ale jasně, snažíme se někdy oslovovat i lidi, u kterých na první dobrou si říkáte, to bude komplikace, to bude dlouhý, to nevyjde a tak dále. Ale vzhledem k tomu, že nás je 15 a v obsahovém týmu jenom půlka, tak a vzhledem k tomu, že jedeme zejména každodenní agendu, tak vlastně nemůžete pálit síly a člověko hodiny prostě na to, že jako vystředíte jednoho člověka, aby se prostě pokusil sehnat Orlando Bluma. Tak, tak. A takhle a teďka se hodně měnila sestava DVTV. Je tam někdo, kdo by mohl Emu zastoupit v rozhovoru v anglickém jazyce nebo i třeba? Daniela i Michal. My starší s druhou Danielou. Hmm. Já ne, z mého pohledu by to byl spíš komický výstup, než cokoliv jiného. A myslím si, že vlastně nakonec obě Daniely a Michal by to v angličtině zvládli. A byl to třeba i důvod, jak jste vybírali další členy DVTV na postmoderátora, moderátora? jste chtěli ne. obsáhnout ten cizí jazyk? Ne, to bylo... to vlastně přišlo samo sebou nějakým způsobem. Tohle to nebyla ta, ta nejdůležitější věc. Já vím, že u Michala se teďka řešilo DVTV Start, jestli mm -hmm. bude nějak pokračovat. Tak k tomu, jestli můžete říct víc. Start byl doslova startovací projekt, kterým jsme si osahávali několik věcí. Jednak, to neřeknu, to se nechtěl říct, ale jednak jsme se ladili s Michalem dohromady, jako, jako jak spolu, dokážeme spolupracovat a tak dále. Ukázalo se, že to, jde, že to jde skvěle a on na to, že byl z čistě rozhlasového média, tak při tvorbě toho startu jako předvět opravdu jako velkou flexibilitu v tom, jak ten, jak ten formát posouval rychle dál. A zároveň jsme si osahávali ten ranní slot, prostě jestli má smysl pálit peníze a energii na točení pořadu, který potom samozřejmě bude mít jenom nějakou omezenou sledovanost. Takže jsme ho zatím zaparkovali, máme ho připravený, víme, jak to dělat za celkem jako malých nákladů i časových a uvidíme, co bude dál. Zatím dáváme přednost tomu večernímu slotu, ve kterém natáčíme a, a vysíláme. Časté otázky směřují na sluchátko a na, na fact-checking. Nemůže to být určitá výhoda pro toho moderátora, nebo jasně, určitá výhoda to je, jinak by to nebylo, ale spíš znevýhodnění toho hosta, že vlastně jako je na něj přesila, že to není jeden na jednoho, ale že to může být dva na jednoho, tři na jednoho, záleží kolik lidí je ve spojení na druhé straně v tom sluchátku. Mm. Jednak ta představa, že to je fakt-checking, jako online fakt checking je milná, To se téměř nikdy nepodaří. Protože mm -hmm. ten rozhovor ve směs jde tak rychle, že než to proběhne z toho studia k editorovi a k jeho rukám a tak dále, tak najednou ten rozhovor už běží jinam a vracet se k tomu po byť třeba třech minutách je trochu komplikovaný třeba proběh toho rozhovoru. Ale, takže takhle chci říct, že čistý fact-checking online se mi stál třeba třikrát. Mm -hmm. to je, takže kvůli tomu to sluchátko tam není, to sluchátko tam je kvůli tomu, aby když se moderátor opravdu zabere do toho rozhovoru, ať už kvůli jeho obtížnosti, nebo naopak kvůli tomu, že ten rozhovor se ukáže, že je tak skvělej, že najednou jste v tom a nevíte, která by je. tak aby tam byl nějaký hlas z hůry, který bude říkat jasně, ale už se o tom babíš po třetí dokola, i přesto, že to je zajímavý, tak pojď dál a tak. A výhoda to je, mně přijde absurdní si myslet, že moderátor dokáže obsáhnout v politické oblasti a to zároveň znamená v odborné oblasti všechny věci na té úrovni, že by mohl být partnerem těm, když budeme brát to, že politici jsou na některé oblasti experti, takže by jim dokázal být partnerem bez nějaké pomoci. Já se dokážu spoustu věcí naučit, spoustě věcí rozumím, ale pokud je někdo zákonodárce, myslí to vážně a dělá to vážně, tak předpokládám, že se tím zaobírá každý den a ví toho o 300% víc než já. Takže pro mě hlas nas jako sluchátku je jenom vyrovnání. Vyrovnání sil. No naprosto, naprosto. <laughs> no a co kdyby host měl sluchátko? Povolil byste to? Nebo byste mu řekli, že to prostě nejde? Kdyby on prostě řekl, že já si taky budu, mm -hmm. aby jsme byli na stejný úrovni, tak mm -hmm. já si budu taky ověřovat nějaké věci, nebo mi bude někdo radit. Mm -hmm. Teď se vám tam budou hrnout hostek <laughs> se sluchátkama na uši. To mě, to mě nenapadlo, ho. A teď přemýšlím, že s největší pravděpodobností ten, kdo by nejvíc řval, by byl náš zvukař. Protože by tam se pohybovalo v tom studiu nevyzkoušené elektronické zařízení, které by možná něco dělalo nebo nedělalo. Mně mm -hmm. by z principu, jestli ten host má sluchátko, tak príma, tak ať ho má. Protože podle mé zkušenosti mu to v ničem nepomůže. Stejně jako to jako zas tak moc nepomáhá mě, je to spíš jenom takový backup. Kdy třeba, uvedu příklad, Andrej Babiš by kývnul na rozhovor a řekl by, dobře, ale na sluchátku budu mít svůj marketingový tým třeba. Mm -hmm. To by bylo super. <laughs> rozhovor se všima najednou. <laughs> <laughs> to by bylo super, protože jako takhle, myšlenka to je hezká mm. a vlastně proč ne? Na druhou stranu z pohledu mě jako moderátora, by on měl hrozně slabé místo v tu chvíli. Protože já bych se neustále ptal, jestli s kým teď mluvím. Jestli jako to je s váma, názor, který jo. jste byl zvolený, jako nebo. No. Vy jste v jednom z předchozích rozhovorů říkal, že jste měl rozhovor s panem Volným tak na konci jste se dohodl s editorem, že už to nemá cenu. Tak mě zajímalo, jestli to bylo jako ze sluchátka, že on vám taky řekl něco ve stylu, tak už to nemá cenu, můžeš to jako ukončit, vlastně se nic nedozvíme, nebo to bylo jenom vaše rozhodnutí, že jste si v tu chvíli… Já to takhle formuloval, že tam jsem se to, dohodl. Tam, tam to bylo jako, že, no. že editor to viděl vlastně stejně. No, uh, Možná tam, to bylo zpětně, že to nebylo v tu danou chvíli. Hmm, uh, Jan, ta vazba jenom od něj ke mně… Já, hmm. Nemůžu dát v tom přímém přenosu najevo, co si o tom myslím, co mi říká. Ale editor by to zabalil o nějakých možná pět minut dřív, což jsem věděl. To právě, jestli vám to neřekl, jako no, že no, už říkal, teď... to nemůžu říkal. Násměl, protože to... v momentě, kdy. jako On mi to i vysvětlil v krátkosti do ucha, jako říkal jako v momentě, kdy se začínáme bavit o úplných ptákovinách na pozadí toho, že tady jsou desítky tisíc mrtvých na tak to za mě přestává mít smysl. Takže jako, jestli chceš, tak já bych to ukončil. No a já jsem ještě chvíli jsem měl pocit, že to bude dávat smysl a nedávalo. A u těchto rozhovorů, ať už třeba s panem Volným nebo s panem Ritigem, kde ten rozhovor nějak skončí, vy se nedozvíte ty informace, které byste hmm. chtěl, zvete tyhle hosty ještě někdy v budoucnu? Nebo předpokládáte, že ten průběh by byl stejný? Přiznám se, že Meritiga už jsme nezvali nikdy. Tam byl ten důvod tehdy, jako to nastavení, že on prostě byl před, tuším, nějakým jako soudním procesem. A pana poslance Volného jsme pozvali až poté, co předved tu věc v poslanecké sněmovně, že byl vyveden a, a, no, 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 a ta rvačka a tak dále. Takže z mého pohledu, jako pokud se nestane třeba novým premiérem nebo něco podobného, tak asi není úplně důvod toho znova zvát. Vy jste? Zký, jak si smýval, no, se oba usmíváte. No, Přemýšlíme, jaké no, by to bylo. No, na základě situace, která třeba dneska se objevila se nová informace, že ohledně nového ministra no staronového ministra zdravotnictví, tak si právě jsme se tak asi usmívali, protože si říká člověk, že je možný úplně všechno. Ano, to je pravda. naprosto souhlasím. Vy jste také říkal, že jste jedno z malé médií, které nepozvalo na rozhovor pana Kalinka. Mm. Tak jaká je ta hranice? Protože mm. pan Kalinek byl odsouzený, pak byl omilosněn, pan Eritik byl také odsouzen, tak kde je ta hranice, kdo, koho už teda nepozvete na rozhovor? To, ale Rytika jsme zvali v momentě, kdy ten soud ještě ani nezačal, pokud se nepletu. Ale on už pokud se nepletu v 80. letech. Seděl. seděl. za, to bylo jo, jo, ta... Rozkrádání. Z, přesně nějakých 800 tisíc ze samo, <laughs> samoobsluhy, že zmizelo. Takže to hmm. byl taky člověk, který byl odsouzený. Jo. Ta hranice je, to říkám na rovinu, velice komplikovaně vytyčitelná, že bych to dokázal jednoduše vysvětlit. Ritik byl, a nevím, jestli stále je člověkem, který měl velký vliv na věci veřejné, a myslím si, že Kajínek ne. V tom smyslu, v jakém jsme to viděli, nebo neviděli, ale asi v jakém smyslu to bylo u, u Ritiga. A... Dá se vůbec mluvit o hranici, nebo je to je vložně fakt individuální člověk o člověka? No je to, je to vlastně individuální, protože vlastně ještě myslím na jednoho člověka, na Martina Konvičku, kterého jsme pozvali někdy v roce 15 a po fakt dlouhých debatách jako uvnitř týmu, jestli, jestli jo nebo ne. A nakonec to převáželo na to, jo, to, že vlastně šel do voleb, do krajských tehdy. A... no, vlastně to, ano, ne, já, to, já to vlastně nedokážu úplně přesně vysvětlit. U Kajínka je ten problém, že tam figuruje tam milost. A já vím, že nedokážu teď ocitovat přesně právnické termíny k tomu a jako chápu, že prostě už jakoby, ten trest je pryč prostě a tak dále. Ale mám pocit, že to je prostě trošku něco jiného, než když si někdo ten trest odsedí vlastně. Nebo nevím. Já třeba ta odpověď mě překvapila. Já jsem čekal, že nebude ten rozdíl v tom, jestli je veřejně činej, nebo má nějaký, hmm. nějaký vliv, ale třeba to, co udělal, že tam to byla krádež, tohle je teda omilostněná vražda, ale, ale teď, jsem, teď si říkám, kdyby pan Kajněk třeba začal být ve, veřejně činný, založil politickou stranu, která by měla určitě počvali. Tak bys to pozval? Ano. I přesto, že to byl odsouzený vrah. No ano, protože mě nezajímá dělat rozhovor jako s, s odsouzeným a vrahem, hmm. protože já mám pocit, prostě pokud budu nějak elementárně věřit české justici před tehdy před mnoha lety, tak prostě si myslím, že je to odsouzený vrah. Jako a tečka, hotovo. A pokud si o tom pan prezident prostě myslí něco jiného, tak to mě nezajímá, on není justice. A tak s ním dělat rozhovor mě nezajímá, protože prostě jako na tom není nic moc zajímavého, vzhledem k tomu, jako co všechno kolem toho bylo, já nedokážu nahlídnout nějakých detailů a tak. A to bych taky opravdu potom mohl dělat jako rozhovor s nějakým zločincem. My jsme to třeba řešili s Jankem Kroupou, který tady byl na rozhovoru a ten dělal rozhovor s Berdychem, s Berdichova gengu, což na jednu stranu je strašně zajímavý rozhovor, na druhou stranu úplně jsem na to přemýšlel, kdybych byl v roli některé z obětí nebo příbuzných hmm. oběť a teď, teď poslouchal rádio nebo český rozhlas a říkal si, a tenhle člověk je tady na rozhovoru? Já... Já mám pocit, že jsme jednou s Jankem nějakou debatu o tom spolu vedli, jako mimo, mimo mikrofony a třeba v tomhle se úplně, úplně neschodneme. No. A jenom tím chci říct, že v momentě, kdyby, a teď jako fabulujeme, kdyby prostě pan Kajínek založil politickou stranu a začal být veřejně činný a začal mít vliv na ty věci veřejné, tak tím se vlastně stává jako materiálem na rozhovor. No. Řešíte často takovýhle dilema u těch hostů, vlastně do jaké míry těmhle těm lidem dávat prostor se právě vyjádřit v médiích a jestli, jestli je to správně, že se takhle vlastně vyjadřují, anebo, anebo vlastně radši jim ten prostor vůbec nedává, třeba jako pana já, já mám problém s tím dávat prostor, no. to, protože já mám pocit, že my prostor k vyjádření nedáváme. protože To, to ve mně evokuje tahle věta, jako tady máte 20 minut a hmm. jedte. <laughs> Což my nedáváme. Takže takže to je jedna poznámka a ta druhá k tomu je, že tyhle debaty u nás jsou, řekl bych, hrozně časté a je zajímavé vlastně, že je vedeme jednak, jako my s Danielou jsme jako nejstarší, nám v podstatě padé. a pak tam máme lidi v tom obsahovém týmu, kterým je mám pocit jako 23 třeba, s úplně jinýma zkušenostmi a tak dále. A tohle dohromady vlastně potom dává nějaký, nějaký názor. Ale no, je to extrémně důležitá věc a to, s kým a jakým způsobem a kdy mluvit, je vlastně alfa a omega. No. Jak se teď tváříte na jedno z posledních vyjádření hradu o tom, že nebudou poskytovat vybraným médiím vůbec žádné informace? V rámci toho, že chtějí předejít právě dezinformacím. <laughs> Já jsem to napsal někde na Twitter u sebe, jako, že mám pocit, že si nevšimli, že na tam nemají soukromou firmu na doživotí, ale že tam jsou jenom dočasně a že mají sloužit a ne. Je to absurdní prostě, ale na druhou stranu, co od těchto lidí čekat? Mně přišlo sympatické vyjádření vlastně ekonomie, že se postaví za tyhle hmm. mediální domy a bude se ptát za ně. To mi připadalo přesně, jak by to mělo mezi novináři fungovat. Jo, souhlasím úplně. Jste připraven i vy zeptat se v rozhovoru na otázky, které by zajímaly třeba seznam zprávy? E, určitě, určitě. Dneska jsme na obsahové poradě vlastně řešili, jestli se celé téhle té věci budeme věnovat a jakým způsobem. Takže pokud se úplně nepletu, tak budeme se snažit do studia dostat pana mináře. Mm -hmm. Jak to vlastně u nich je? Pan prezident rozhovory vám neposkytuje? Pan mm -hmm. Ovčáček tam na rozhovoru byl? Přišel by znovu? Nebo je to ta... Teď, teď jste ho nezvali v poslední době. Te, teď ne, A pan Minář, tam je situace teda jaká? Nebo to ještě u pan byl... Nejedlý? To taky zej. Vůbec. To vůbec. To vůbec. A pan Minář u nás jednou možná nebo dvakrát byl před pár lety. A jako můj odhad je, že jejich chuť přijít nebude velká. <laughs> Máte občas pocit, ne třeba u těch politických rozhovorů, ale u těch lifestyleových, že ten formát je krátký na určité hosty, že byste měli ještě několik témat, které by mohly být pro diváky zajímavý a máte třeba ten limit? Protože já, já sám nevím, jestli ten limit tam určitý je, vždycky je to do 30 minut, mi to připadá, mm -hmm. ale jestli vy sami to máte nastavené takhle. Limit tam, tvrdý limit tam není. Je to tak, že ty lifestyleové rozhovory Přesně jak říkáte, by se měly vejít plus minus do 30 minut. Protože náš odhad podle jako dat, sledovanosti a tak dále, je, že ty delší rozhovory už vlastně jsou spíš odrazující pro naše diváky. Jako na jiných platformách to může fungovat jinak, ale prostě pokud tam jako v rohu svítí 45 případně, tak, tak se na to bude ve finále dívat méně lidí a bude to mít kratší dokoukanost než, než kratší rozhovory. A u těch politických je to podobně? U politických se snažíme se dostat do 20 minut, protože prostě máme nějakým způsobem jako pocit, že 20 minut je docela slušný byč na nás, aby se šlo po podstatě věci, aby jsme se tam ani my, ani respondenti nerozkecávali zbytečně, aby se šlo opravdu k tomu, co chceme vědět a o čem ten rozhovor má být. Takže není to ani pro hosta důležitý, ale je to spíš důležitý pro nás, ta stopáž. Může se host na něco zeptat v průběhu rozhovoru vás? No jasně. Jsem tam se to děje. Pijete vy třeba? Pijete vy třeba? Přesně. Mně <laughs> to právě přijde, že občas to zkouší, ale, ale vy to rychle utnete. že Tady se ptáte vy. No. Nebo třeba u Marka Prchala to bylo takže on vlastně řekl, že, <laughs> že řekne ten svůj politický eh, názor hmm. a že řekne, koho vlastně volil, když hmm. to řekne i ta druhá strana. A pak jste to nějak zakecali a vy jste to vlastně řek. <laughs> Ale já jsem se teda divil jemu, já jsem se teda divil jemu, že, to jako, že se toho nedožadoval, protože to byla taková jako, mm, ústní, ústní jako dohoda, no, jako, že tak jste na to tak jako trošku kývnul, možná, možná ne. Aha, aha. <laughs> <laughs> uh, jako rozhovory, tak jak je děláme my, a vlastně, popravdě řečeno, vlastně i to, co děláte vy, tak je jako akceptování dvou rolí. Jako, já jsem sem přišel a akceptuju to, že se mě budete ptát. A, a to samé je u nás. Ty lidi prostě přicházejí a mám pocit, že akceptovali to, že to bude prostě v tom gardu, že já se ptám a oni odpovídají. A to znamená, že jako, vybočování z těch rolí může být vlastně hrozně přijímá někdy v nějakém třeba lifestyleovém rozhovoru nebo něco podobného, ale jako dělat z toho pravidlo a nebo vlastně ten systém jako úplně rozbourat, tak potom ten rozhovor, zejména ten kritický, je, mm. tak to prostě ztratí všechno. Tak najednou se ty role otočejí, je to matoucí a to, že vlastně z toho rozhovoru má vyplynout to, jestli ten dotyčný spravuje ty věci veřejný správně nebo blbě, tak je úplně někde jinde, protože já tam nejsem zajímavý. já prostě... Myslíte, že je možné, že někdy řeknete, jaké veřejně koho volíte, protože třeba v anglosaských médiích to není nic nezvyklého a stejně jako jste dřív třeba nevolil vůbec, teď volíte, že by se změnilo i tohle? Jste říkali, že všechno je možné. No, jako je to, je to možné třeba jednou. Tady v našem prostředí to je nešikovný, protože pokud řeknu, že jako volím komunisty, tak prostě kdokoliv mimo komunisty přijde, tak bude říkat, no a co mi tady vyprávíte, když volíte komunisty. A popravdě řečeno, tady u nás ty jako předvolební disclaimery nejsou jako úplně, úplně běžná věc. Že jo. Mám pocit, že vlastně to standardně dělá respekt, jestli se nepletu. A potom už no, si nevybavu, že by jako denníky hmm. velký dělali takovýhle disclaimery. A navíc, no, takže na jednu stranu, takhle nikdy věnoval, nikdy. Doteď no, jste neřekl, no, vlastně koho volíte ale aspoň z mýho pohledu je jasný, koho nevolíte. A to je, to je jako z těch rozhovorů, vlastně z toho tónu, i z toho vedení rozhovoru dost jasný, ačkoliv vlastně teda ten rozhovor by měl být nějak neutrální z vašeho pohledu, tak stejnak, stejnak tam jako cítím, prostě, když budete vést rozhovor s Andrem Babišem, nebo, nebo kdybyste vedl rozhovor s Milošem Zemanem, tak je mi prostě už jasný, že vy nejste volič Miloše Zemana a vy nejste volič Ano. Vám je jasný, že nejsem volič Miloše Zemana? No, přišlo by mi to tak? Z těch, z těch rozhovorů. Určitě by mi to tak přišlo. A pokud je to uh, naopak, tak uh, jsem špatně pochytal veškeré informace z těch rozhovorů, které jsem poslouchal. No ne. Um, no a to je právě ono, proč hmm. je podle mého názoru to, uh, koho já volím, je absolutně irrelevantní. Protože um, já celkem logicky, a myslím si, že vlastně i kolegové, musíme jako vyzařovat. Uh, jako, jako, smíšený vlastně signály v tomhle. Protože takhle, za prvé, já nemůžu jako přebít to, co, jako kam mi politicky bije srdce. To se moc úplně přebít nedá. A myslím, že jako je jako fair prostě třeba říct, že jako SPD nebo komunisty jsem nevolil. Jo, to, to je prostě vlastně jako tak. Ale na druhou stranu, já bych se měl umět jako vymezit a kriticky postavit ke všem, kteří mm -hmm. tam přijdou. Takže jako z tohohle pohledu potom do toho míchat, ještě to, že jsem někoho volil a někoho nevolil, a protože tam jsou potom další informace. Jako prezidentská volba ve druhém kole to byla prostě jako obtížná obtížná volba vůbec jako obecně. Takže ve volbách prostě teď budete mít koalice, takže jako mm -hmm. ještě ještě mm -hmm. o to komplikovanější. Takže opravdu si myslím, že to, je, že to je, zbytná informace. Já si to představuju třeba i v rámci toho, jak jste říkal, že musíte být kritický ke všem vlastně stejně, tak kdyby tady byl někdo třeba z nějaký strany, kterou já jsem volil, a tak bych naopak chtěl být právě kritický, protože bych mu třeba řekl, já jsem vás volil, a pak byste nesplnili třeba to a to a to a to. A k čemu je to, že jste volil, ta informace? Mm, že by mohl si vlastně stáhnout do svědomí a říct si: Je tady nějaký volič, kterýho jsem zklamal, protože jsem měl nějaký uh -huh. sliby, který jsem pak nedokázal uh -huh. dodržet, a už jsem na začátku věděl třeba, že to ani nesplním. – Jako tu samou výhradu vlastně já mu řeknu jako, uh -huh. jako novinář, akorát, že tam nepřidám to, že jsem ho volil. No. Jo. Ale to je otázka jako vkusu, přístupu a tak dále. A um, a ještě se vrátím úplně na začátek, co jste říkal, že by v těch rozhovorech, teď nevím, jak jste to sformuloval, ale jako, že bych měl být jako, nějak jako bezpříznakový nebo neutrální. Jako neutrální. No, no. no, to je otázka. Ve veřejnoprávních médiích to tak je, teda mělo by to tak být, a proč bych já měl být neutrální? Pardon, teď to nechci obracet. Jo, mát, měl, ale, Jasně, jasně. No. Jako jasně, my ten nátisk, jako zejména z. No vlastně teď všichni čtyři moderátoři prostě jsme z veřejnoprávních médií, takže ten nátisk tam jako vždycky bude. Jako nikdy to nebude prostě, já nevím, přijde někdo z ODS a budeme se prostě objímat a plácat prostě po zádech a tak dále. Ale myslím si, že, a je to vidět na mě i na Daniele Drčinové, že se to nějakým způsobem rozvolňuje, že jako daleko víc tam dokážu nechat projektovat to, když mě vlastně něco, přijde úplně za hranou. Proto jsem jako jmenoval SPD a komunisty, kde některé věci prostě z mého pohledu vlastně za hranou jsou. Na druhou stranu tak jako i u jiných politických stran, ale takže úplně bych nesouhlasil s tím, že bych měl být jako bezpříznakový nebo tak. Že by pak vlastně i z pohledu odpůrců, nebo respektive podporovatelů toho člověka, který sedí na druhé straně, tak jim, jim jako dáváte vlastně náboje a oni by mohli v komentářích obecně kritizovat, že, jo, že a to je vidět, že on je úplně proti a měl by být neutrální a takovýhle, protože mají třeba možná zažitý to, že ty veřejnoprávní média jsou třeba neutrální, takže to nějak tak jako očekávají třeba i od vás. Je to možný, no. Lidi očekávají spoustu věcí. <laughs> ne, vždy se všechny očekávání naplní, no. <laughs> <Co> jistě. <laughs> Stalo se vám takhle, že se pokusil politik použít proti vám nějakou informaci, třeba nějaký status Twitteru, nebo informaci, hmm. že někoho nevolíte. Teď jste řekl, že nevolíte komunisty a SPD, příště někdo přijde a řekne, no ale vy jste nás nevolil. Hmm. Hmm. Moc si to nevybavuju. Hmm. Mám pocit, že... Jak kdyby to bylo pod jejich rozlišovací schopnost Jakoby použít na někoho tohleto. To vlastně, když si jako uvědomím, tak něco, něco, podobného bylo třeba vůči Noře Fridrichové jako vzhledem k tomu, že měla nějaké jako nedoplatky, co se, co se do, dopravního podniku týče a tak dále, což bylo vlastně jako překvapující, ale jako tohle potenciálně by mohli dělat samozřejmě politici. No, to by mohli dělat, ale nedělají to. Vy jste říkal, že u vás nemá politik moc prostor se vyjádřit, spíše odpovídá na nějaké kritické otázky. Jsou tady i jiné typy pořadů, třeba XTV, tam má politik větší prostor se vyjádřit. Vy byste přijel pozvání do XTV na rozhovor? Ne. A z důvodu? Uh, nemám vlastně důvod, nemám důvod chodit do takového prostředí, protože já bych tím dával jsem maximálně rozpačitý z toho, jakým způsobem se lidi spojení s XTV chovají v radě České televize. Jako maximálně. A to mám za sebou tu historii s Českou televizí, jakou mám prostě ten odchod jako za určitých okolností. A já vlastně nemám důvod svojí přítomnosti v tom pořadu tam dávat jakoukoliv legitimitu. A to byste řekl asi na to, to samé, kdyby někdo argumentoval, ale Ksaver Veselý byl u vás pořadu, ale vy naopak byste je němu je... ten, ten důvod, to je, furt, to jsem... to je jeho, hmm. jeho volba. A, a mimochodem, on je uh, placený z veřejných peněz, takže jako myslím, že jeho mm, případná povinnost jako chodit do médií a vysvětlovat, jak svoji práci dělá, je, myslím, výrazně vyšší než moje. Mě zarazilo, jak vy jste aktivní na Twitteru, a teď nemyslím jenom statusy a takhle, ale ve vztahu ke kritikům. <laughs> že jste jsem nebyl, ne? To ne, ale že jim věnujete tolik svého času. Teď, teď teda v posledních hodinách jsem tam viděl, že se tam přezdílá, přezdílal seznam, že vy máte, který se jmenuje Pošuci, pokud se nepletu, a přidáváte tam určité účty. Jak si určitý člověk zaslouží se dostat do toho seznamu? To se chová jako pošuk. Ale v začátku jste avizoval, že se to bude jmenovat jinak, ne? Já jsem to potom přemenoval. <laughs> no, tady to klidně můžeme. Ne říct. mě to, uh, já. Uh, mě vlastně, uh, jako to, to, když se někdo na sociálních sítích, třeba vůči mně, chová. Jako podivným způsobem nebo urážlivě, nebo, nebo, i vůči jako jiným lidem někde na mém účtu a tak dále, tak mě se to, mě to jako zasahuje a nedělá mi to dobře. Mám nějaký jako prodělaný prostě vlny nějakých shitstormů prostě a to. A opravdu mi to nedělá vůbec dobře a někdy si říkám, jestli kolegyně Drtinová tím, že se tohohle neúčastní jako vůbec na sociálních sítích, jenom to sleduje, jestli to nedělá líp. A takže vlastně jsem si říkal, a mám v sobě vlastně jako jako touhu, jako aspoň ty pošuky jako označit. A samozřejmě je to, a furt tam mám to tlačítko jako veřejný, neveřejný, nemám, nemám, to, úplně, nemám to úplně vyřešený, ale je to spíš taková jako pomstička. Takže takhle, jak jste říkal, že máte za sebou několik vln, shitstormu. která byla ta největší, která opravdu vás zasáhla? Uh, z relativně poslední doby, jako několika posledních let vlastně s, s nějakou teď jsem úplně mimo se jménem, ale prostě nějak jsem jako nepostřeh, že se sociologická věda posunula někam jako jinám, než jsem jako myslel já a nějak jsem přezdílel a odpovídal jsem na její na její tweet, který se týkal toho, že by jako sociologie a historie měla být jako levicová a mě to trošku jako zarazilo, že ten jako vědecký obor bude jako levicový nebo že bude levicově. A nějak mi minulo, že opravdu taková jako oblast existuje a neznamená to úplně to, co já jsem si pod představoval. Ale ten čistor nastal po té, co já jsem jak nebyl úplně ochotný akceptovat její dbaní na tom, že jí mám oslovovat doktorko nějak. A, a to byl někdo známý? Jo, a já si nemůžu spomenout jo, na jméno. Jako česká vědkyně jo. pracující, tuším, na ke britské univerzitě. A myslím, že to, to, co se tam jako strhlo, tak bylo velký a osobní a zábavný jenom chvíli a pak už ne. Stane se někdy, že pak smažete svůj tweet? Párkrát jsem to udělal, ale mažuje v podstatě ve chvíli, kdy se mi jako urve ruka a když jsem třeba vsteklej, tak to potom jako smažu. Ale myslím, že to je tak jako v jednotkách smazaných věcí. V jednom z předchozích rozhovorů jste říkal, že nejtěžší rozhovory pro vás jsou s lidmi, ke kterým máte nějaký vztah nebo je znáte. Mm. Tak jak se vám dělal rozhovor s Jakubem Železným, který byl vlastně konfrontační, ačkoliv je to váš bývalý kolega z České televize? No a my s Jakubem nejsme, nejsme jako blízcí přátelé, mm -hmm. takže tam odpadá to, jako tahle ta komplikace. A jasně, že ten rozhovor byl těžký, protože on v té televizi stále je, já jsem tím prošel, máme spolu nějakou společnou historii. On třeba, jako z pohledu mnoha lidí jako šlape po úplném kraji toho, co ten moderátor může, může dělat, podle pravidel české televize. Takže jasně, no, bylo, to, bylo to náročný, ale mám pocit, že jsme s tím nějak, jako, že jsme z toho vybruslili docela ze ctí oba. Máte na to třeba rozdílný pohled, jak on se vyhrazuje vůči komunismu, třeba vůči nábřeží, které by mělo být pojmenované a z osobního a profesního hlediska, že to dokážete pochopit jako, jako člověk, ale ale třeba z profesního hlediska na to máte jiný, jiný názor? Je to tak? nebo? Já jsem si vlastně dovolil ten luxus, abych si ten rozhovor usnadnil, že jsem si na to úplně přesně názor neudělal. Protože v momentě, kdy si ten názor udělám, a nedej bože zabetonuju, tak se ten rozhovor potom hůř, hůř hmm. dělá. Snažil jsem se být otevřený vůči tomu, s jakým vysvětlením ten Jakub přijde, proč vlastně tohle to dělá a proč to začal dělat až relativně poslední dobou. No, tak tak. Já právě to jako z osobního pohledu mi to je sympatický, ale pak si říkám, jestli moderátor veřejnoprávního média zrovna v této pozici by takhle měl vystupovat. Ale to je jenom můj pohled a vlastně taky to nemám ujasněný. Hmm. To je správně. A v rozhovoru na dřeň jste říkal, že uh, pochybujete občas o tom, jestli vaše práce má vůbec smysl. Srovnává se to třeba s prací lékařů nebo nějakých jiných lidí. A není v dnešní době informace to, co vlastně vzniká v rámci vaší práce je jedna jedna z těch možná nejdůležitějších věcí? Ne úplně samozřejmě nejdůležitější, to samozřejmě ne, ale... No, já bych vlastně na tom trval. Jako Jasně, jsou informace, jsou důležité, určitě jo, ale... <laughs> chodím, chodím, v kvádru do studia a mluvím s lidma. to je celý. Takže nerad bych jako přeceňoval, nerad bych přeceňoval to, co děláme a jsem za to hrozně rád. Je to, je to úžasný a vlastně splnil jsem mi sen, který jsem ani neměl nikdy. To rozhodně jo. Ale já jsem rád, když vidím, že pro mnoho lidí jsme důležitý. Že jsme důležitý jako zdroj nějakých informací, ale fakt se hrozně děsím toho, že by mě to někdy přepadlo tím směrem, jako že bych měl pocit, že jsme důležitý. Jak jste říkal, že je těžký rozhovor s lidmi, které znáte. Mohla by nastat situace, že by na rozhovor, a teď nemyslím přímo s vámi, přišla vaše žena? <laughs> Protože jako autorka knih klidně by mohla přijít na rozhovor do DVT. No, to asi ano. A my právě z těchto důvodů, že ty rozhovory jsou potom komplikovaní, tak se tomuhle vyhýbáme trochu. Že ani třeba upyslně. Daniela by nevedla rozhovor s vaší ženou už z toho důvodu, že takové. No, aby s ní rozhovor určitě vedla, ale je to takový, jak, jako manžel má kus televize, tak. Tam jako vezme na rozhovor svoji ženu, no, no tak, tak jak to říkám, tak to zní tak jako zvláštně. No, no a jak je to uh, s možností si vlastně zaplatit u vás rozhovor, respektive, uh, ne třeba zaplatit, ale prostě, že se vám nabízejí lidi sami. Protože pokud se nemýlím, tak byla možnost v crowdfundingové hmm. kampani, a mimo crowdfundingovou kampaň. stává se to, že často, že se vám lidi hlásí sami, že by chtěli přijít na rozhovor, protože mají něco nového. Jo, jo, jo to, to, to se stává pořád. Hmm. Ten přetlak je, je, je fakt velký. A jenom, vy by, jste to říkal, jako měsíc v crowdfundingové kampani bylo možno si koupit několik odměn hmm. ve formě toho rozhovoru, jinak to z principu není možný. Ale... Takže nejsou žádný rozhovor, že by si že někdo zaplatil, mm -hmm. že uh, řeknu, yeah. já nevím, mám nový produkt a chtěl bych... A vy řeknete, jo, je to zajímavý, ale reálně bychom tě nepozvali, takže za 100 tisíc. Uh -huh. <laughs> Zní to hezky, ale... <laughs> vlastně funguje blbě vysvětlitelné pravidlo, ale jako v momentě, kdy se někdo nabízí, tak vlastně se Hrozně zvyšuje šance, že nakonec u nás nebude. Mm -hmm. protože, protože to máme porovnaný všichni, takže by to mělo vzejít od nás. Mně mm -hmm. třeba teď mi naskočil rozhovor s Honzou Vlachinským o jeho knížce a právě jsem si říkal, jestli za Vlachínský. Uh, lidi, lidi, z baru, uh, ten člověk, co má ty bary. Brně, a no, Brně, no, no, Brně, Brně, jasně, Brně, přesně ano. tak. No, tak on vydal knížku, no. myslím si, že to bylo během, během první, první covid, covidu. Šéfové jsou kokoti. Si to přesně nebude. tak. No, ano, něco takového. Či... No, je, je. no a tak právě jsem si říkal, že v rámci toho, že mu vyšla knížka, tak byl hned jako u vás. A teď jsem si říkal, jestli uh, jste to prostě shledali tak, tak zajímavým tématem, že jste se ho pozvali. anebo jestli on sám napsal, hele, budu mít novou knížku, tak bych rád přišel na rozhovor a vy, OK, tak přejď. Myslím, že on byl v hledáčku uh, našich editorů delší dobu. Mm -hmm. A tam se sešlo to, že to bylo v koronakrizi, takže bylo zajímavý s ním mluvit o tom, jako, jak, jak to dává jako podnikatel v gastrobiznisu a, a, a další věci ta, že prostě on je zajímavý, protože prostě má jako zajímavý podniky a tak dále, no. Takže no tak. Pavel Novotný v jednom rozhovoru krásně popisoval, jak to u vás probíhá před rozhovorem, v průběhu rozhovoru a po rozhovoru s Danielou Drtinovou, že ona z začátku je strašně milá, pak ho 20 minut drtí a pak potom zase to bylo skvělý, Pavlíku, super, všechno skvělý. Jak to probíhá u vás? Je tam nějaký small talk? Před rozhovorem asi tolik ne, ale třeba po rozhovoru, když už je konec? Jinak teda bych jako skoro řekl, že Daniela Pavlovi Novotnému Pavlíku neříkala. ale když jsou rozhovory solo, protože my vlastně točíme jeden delší rozhovor, takový jako interview, točíme v podvečer a pak je večer ten blok, ten vysílací. Když je ten rozhovor solo, tak tam je větší prostor na to s tím člověkem mluvit. A, a já to nedělám. <laughs> protože jednak se bojím toho, že vyplácám to, o čem se chci bavit potom si tom rozhovoru a mám s tím prostě špatné zkušenosti. No tam se jako já vlastně jako potřebuju do toho rozhovoru vejít jako úplně s čistým jako vším a teprve tam jako zjistit, co se, co se děje. Prostě. Což neříkám úplně smysluplně, ale... Já to chápu předtím. Před jako a, a po tom rozhovoru? No, e, tam někdy jako nějaký small talk proběhne, e, zvlášť u těch, který nejsou kriticky vedený a nejsou konfrontační ale v momentě, kdy jste večer v tom hodinovém bloku, tak tam vlastně na to není prostor. Tam si podáte přes tu ruce a host odchází a, a je to. A já vlastně, jako já nejsem extrovert, já, jako, že bych se za normálních okolností jako rád prostě bavil a družil se spoustou lidí, to tak vůbec není. Takže já vlastně po každý při tom rozhovoru jako vystupuju ze své komfortní zóny. No. Zkouší občas hosté přinést dárky? Jo, jo, tak ty si vezmu vždycky až potom. <laughs> ne, ale jako je moc hezký vidět, že i ty nejmladší z toho našeho týmu, no ta Bene tam máme vlastně, ale jo, vlastně všichni mají nějaké jako novinářské vzdělání, tak vlastně někdy mají tendenci vlastně jako řešit, jestli jako třeba tenhle ten dárek je cajk z novinářského hlediska, jestli vůbec prostě ten dárek se má přijmout prostě. Mm -hmm. Přesto jako zároveň jako okolností, protože ty dárky jsou, jako, že vám přinese někdo met ze svatby jako nebo prostě něco takového ale jako i tak vlastně mají jako tendenci to, to řešit a vůbec jako si osahat to co se v téhle oblasti sluší a co se nesluší no. no a přijali jste nepřijali jste někdy nějaký dárek? Že už to bylo prostě moc a no vlastně asi ne. Asi nic. Nic se nám nedostalo do rukou takového, co by bylo moc. Kufřík nějaký. <laughs> Přesně. Krabice od bod. Přesně. No a bylo to někdy tak, že naopak host si pak ten dárek odnesl zpátky, protože ten rozhovor byl moc kritický. <laughs> ne, to si nevybavuju. Spíš, že ho zapomněl to třeba tam nechat. <laughs> no. Vy pořád máte exkluzivní smlouvu s ekonomí. Mm -hmm. Byly nabídky i od někoho jiného? Já jsem snad slyšel od Mafry, že přišla taky nabídka na začátku. Bylo tehdy na začátku, no. A teďka chodí ještě, jako, že by byla jiná možnost, komu exkluzivně dodávat obsah? Jo, my jsme, máme takový jako tříletý cykly s vydavatelstvím ekonomia a teď, teď, momentálně nechodí žádné, protože jsme zhruba uprostřed toho cyklu jednoho tříletého a pokaždý, když se ta smlouva jako přejednává nebo když se zvažuje, jakým způsobem dál budeme fungovat, tak ty nabídky jsou a, jako, jsou mnohdy smysluplný a tak dále na druhou stranu vlastně tím, co se povedlo tím crowdfundingem loňským a tím, že jsme se, co se předplatného kmene dostali jako přes 10 tisíc, tak to je trošku game changer. Tam to jako mění mnoho věcí a my budeme muset vlastně jako zjistit, co to všechno mění, jako jakým způsobem jinak k tomu můžeme přistupovat. Můžete teďka říct to přesné číslo, kolik máte předplatitelů třeba za za aspoň na tisíce? Těsně přes 10 tisíc. Těsně přes 10 tisíc hmm. je teďka aktuálně. Hmm. Může to být už takové číslo, že byste opustili ekonomii? No, to je právě to, co říkám. Já nevím, takhle. Hmm. Jako na férovku musím říct, že nevím, protože pro nás je to, tak teď je, teď je 25. Května, to znamená, že my ještě nejsme ani rok vlastně s tím předplatným kmenem, protože jsme realisticky začínali nabírat předplatitele od 1. července minulého roku. Takže pro nás to je jako hrozně nová, nová věc a osaháváme si dynamiku toho předplatného kmene, to, jakým způsobem přibývají, případně ubývají, jako, co tam funguje, co tam nefunguje. Takže teď říkat, jako s vyvěšenou vlajkou, mm. jo, to je paráda. Teď už jsme úplně jako za vodou a nikdy nikoho už nebudeme potřebovat na jakoukoliv spolupráci, by bylo, myslím, dost spozdilý. Takže tím chci vlastně říct, že, jako zopakovat to, že my si budeme muset ujasnit, co přesně to pro nás znamená. A daleko jistější si budu třeba po dvou letech chodu tohodle, v tomhle módu. Já právě přemýšlím, jak Jaké by to pro vás mělo pozitiva, kdybyste opustili ekonomii, kromě takového, že by vám přestali říkat lidé, že už jste placeně odbakali a soroše a tak dále. Jestli by podle mě uh, narost ten počet předplatitelů, protože teďka spousta lidí si řekne, já si to pustím s reklamama, uh -huh. nemám takový důvod si platit DVTV uh -huh. extra, ale potom už by, už by jiná možnost nebyla. Byla by ukázka na YouTube, ale pokud člověk chce vidět celý rozhovor, není jiná možnost. Uh, jasně. No znovu říkám, hmm. jako tohle co říkáte, dává nějaký smysl. Na druhou stranu je to pro nás tak, tak ne, neosahaný pole, že, že no, pořád to zkoumáme. Je to fakt úplně něco nového. A je třeba možný, že bude další kampaň crowdfundingová? My se s tím snažíme zacházet hrozně s, s citem, a proto, jsme trvali, proto, nám trvalo tak dlouho od té první, než jsme jako, vyhlásili tuhle. A myslím si, že jako standardní zdroj financování to není možný používat. Je Nebo, pravda. Jako na malé věci. Na malý věci. Hmm. Slovenský deník N jako tím financuje vydávání třeba knížek, dělali malý crowdfundingy na ty jednotlivé edice, ale že by se tím prostě financovalo jako médium, který i přesto, že jako jsme nákladově jinde než normální televize samozřejmě, ale přesto je to drahý. Tak prostě uh, no, pokud se nepletu, tak oni jsou v tomto nejúspěšnější, že mají snad přes 20 tisíc předplatitelů dokonce. Slováci? Ne, Deník N, český. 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 Jo, jo, to asi určitě. No. To si myslím, jako, že v rámci toho, tak to je asi no, nejúspěšnější. No. Ale tam pak asi odpadá to, že není jiná možnost, že pokud ten článek si člověk chce přečíst určitý článek, ano. tak nemá jako jinou možnost. Kde to... Tam, no, vlastně jakýmkoliv zavřením za předplatnou zeď, za kterou bude všechno tak se připravujete o případný masový dosah. To je to je pravda. To, jako to kouzlo, jako má ještě i jako temný, nebo ne temný, ale hmm. negativní stránky. A my bychom se rozhodně o ten masový dosah nechtěli, nechtěli připravit. Co pro vás znamenají podcasty? Protože pokud se nepletu, tak na Apple Podcast dáváte záznamy. Na Spotify jsem vás taky? Taky jsme. Taky, jo, taky, jo. Tak to jsem viděl v žebříčku nahoře. Myslím, že na těch hlavních, na těch hlavních hmm. jsme platformách. no um, Podcasty jsou uh, jako pro mě extrémně překvapující a extrémně výkonej produkt. Vlastně, protože tam se dá pracovat s nějakými reklamními sděleními, takže to Funguje, jak co se poslechovosti týče, tak, tak nějakého efektu finančního. A samozřejmě to, že my prostě točíme ten zvuk při rozhovorech i přesto, kde točíme v takové kvalitě, že se to dá potom používat jako ta zvuková stopa, jako podcast, tak je jako hezký vedlejší efekt. A vy to máte reklamní sdělení? Ano, na podcastu. Ano, to, to jsem ani nevěděl. Tak to je zase navázaný na ekonomii, která tam dodává. Ne, tohle se týká čistě jenom nás jako přiznávám, že ten systém je trošku komplikovaný mm -hmm. vlastně a to, to jako znovu vlastně se vracím k tomu, že jak je to nová situace i pro nás, protože ten jako v jednoduchosti někomu vysvětlit, jak funguje ten vztah s ekonomií a jako aktuálně TV a DV-CZ je to, je, chápu, že to je trošku komplikovaný a do budoucna rozhodně to budeme muset nějakým způsobem zjednodušit. Mm -hmm. A to je reklamní sdělení, který je tam na tvrdo daný? Ano, jo, ano. Jo. Ještě se vrátím trošku k té crowdfundingové kampani. Jirka Král nám tady v jednom z předchozích rozhovorů říkal, že vlastně jako naivní představa myslet si, že, že nějaké věci je nutné financovat právě pomocí crowdfundingu, že to je spíš jako taková jako marketingová kampaň na nějaké jako věci. Jak jste to měli vy? Taky jste to brali spíš jako marketing, anebo vloženě ty finance byly stoprocentně potřeba na to, aby se něco realizovalo. Zvládli byste ne. to i bez nich? Hmm. No, jako my bychom to zvládli. jako My bychom neumřeli jako DVTV, ale nebyli bychom tam, kde jsme teď. Mm -hmm. Neměli bychom solo z neměli bychom Danilu Písařivicovou a Michála Rosipala, například. A jinak to s tím souhlasím. Jako v našem vidění jsou crowdfundingy takhle, jak je děláme třeba my, nebo jsme je dělali, tak jsou spíš marketingovou akcí, než prostě, že z toho získáte hromadu peněz, který tři roky budete žít. To je nesmysl. A pro nás to bylo překvapující, kolik jsme získali těch peněz, ale od začátku tu kampaň jsme koncipovali jako nábor předplatitelů. Mm -hmm. Vlastně, byť to zní komicky, tak ty, ty peníze jako jednorázový, který vznikly z té uh, kampaně, tak byly vlastně jako vedlejší efekt, protože daleko důležitější byl ten zárodek toho předplatného kmene. Mm -hmm. Když tenkrát jste vlastně končil na české televizi a rozjížděli, nebo i s Danielou jste rozjížděli vlastně DVTV, úplně nový projekt, a jsem jsem koukal na rozhovor u kde to ještě nebylo odhalený, mm. a tam jste tak jako spekulovali, byly jenom takový ty reklamní, no týzovací videa venku, tak uh, věřím, že to bylo těžký, že jo, člověk uh, vlastně vystoupí z nějaké své komfortní zóny a pouští se do něčeho, co třeba přece s čím nemá předtím zkušenosti, ať už je to podnikání nebo vlastně obecně jako vlastně nějaký projekt. Uh, byly nějaké chvíle během toho, kdy jste to rozjížděli a uh, kdy jste třeba litoval toho, že jste to udělal, případně to šlo nějak třeba dolů, říkal jste si, tyjo, možná to byla chyba, nebude nebudou takový oček, mm -hmm. nebo nejsou takový uh, výsledky, jako byly očekávání třeba první den <laughs> uh, no jasně, jako... Já jsem se teprve teď zpětně dozvěděl, že jsem kolegy jako mírně vyděsil tím, že já jsem v té době ještě dělal 20 minut radiožurnálu v rozhlase. Hmm. A já jsem někdy, jsme na konci května začali a já jsem někdy v září vlastně skončil v rozlase. Já to tady mám právě v srpnu přesně napsaný, že jsem si říkal, jestli to nebyly ještě taky jako zadní vrátka, kdyby náhodou... <laughs> no to já jsem samozřejmě jako takhle, já jsem nechtěl do toho kolegovi pokornému v rozlase hodit vidle jako ze dne na den a jasně, že jsem myslel na nějaký zadní vrátka, protože prostě jako doma, rodina, doma rodina prostě tak. Ale když jsem s tím seknul v tom rozlase, tak evidentně jsem tím jako oba Honzi a Danielu jako vyděsil, protože si říkali, ty vado, jako blázně odešel z rozhlasu, co když to nevyjde. Což jsem nevěděl, to, co až teprve teď jako, nedávno jsem mi to nějak říkali. Ale ten první den byl prostě strašný, protože jako, si představte, že jako jste v televizi, která, co se týče toho technického supportu a toho, co, jak to tam běží, je prostě na nějaký jsme říct, skvělý jako úrovni najednou prostě jste někde, jako kde prostě nic není tak, jak byste chtěli. Obrazově, zvukově je to úplně v háji. A když už to vypublikujete, tak to prostě nějakým způsobem nefungovalo ten den, něco nefungovalo, pak začaly chodit jako kritický ohlasy na to. Takže já jsem si říkal, no to je to v háji. Úplně prostě... <laughs> jako Kariéra u No, jako, tam nebylo moc jako, způsobu, jak, jim způsob, jak to udělat jinak, protože v Český jsme moc nemohli zůstat kvůli nám samotným. Ale to, no, na tom začátku úplně jsem z toho neměl nejlepší pocit, to musím teda přiznat. Měli ostatní spoluzakladatelé, spoluzakladatelé taky nějaký zadní vrátka, nebo ne? Já nevím, jestli to nazývali zadní vrátka, nebo jak o tom uvažovali. On za dlouho pracoval v rozlase ještě jako editor. Uh, Honza Rozkošní má taky svoje aktivity. Myslím, že Daniela ta do toho šla hezky po hlavě. <laughs> s panem Pokorným jste měl ten 13-hodinový přenos o mm -hmm. srpnu 1968. Předpokládám, že to bylo asi nejdelší vysílání v kuse pro vás, které jste zažil, nebo bylo i delší? Já už přemýšlím, že my s... Já jsem vlastně pro rozhlas potom dělal ještě… Mm. takový noční přenos jakoby ze 68. No, tohle ono. Jo, pardon, ale to bylo ješ za, ještě jsme dělali 39. Jako, jako noc ze 14. na 15. března 39. To To neviděl. bylo podobně jako dlouhý. To bylo taky také 13 jo, jo. A to bylo někde z hlavního nádraží, že tam jako hmm. vyrobili jako stage prostě na hlavním nádraží a bylo to jako podobně šíleně dlouhý. To jsem si říkal, že to je, to je velký výkon, ale zajímá mě, kolik nejvíc rozhovorů jste zvládnul za jeden den? Protože, co jsem slyšel, tak i DVTV zvládáte 3-4. Ale to je hmm. asi dohromady, nevím, jestli vy sám. No jo, jo, Asi jako v DVTV mám pocit, že třeba pět. Pět za den? Mhm. Jo, jo. A třeba sám jste to na sobě cítil? Jako, že už je to moc? Třeba, no, jasně, že... no ne, tak to... Jako, t... dělat tolik rozhovorů vlastně nemá žádný smysl. Protože můžete to udělat jednorázově, když je to potřeba. Dokonce se na to asi dá i připravit tak, aby ty rozhovory všechny měly hlavu a patu a nějak, nějakou úroveň, kterou od toho očekáváte. Ale jinak vlastně není žádný důvod, proč by někdo měl dělat pět těžkých rozhovorů za den. Prostě to nedává energeticky ani žádným no. jiným způsobem smysl. Takhle mě zajímá, co říkáte na projekt, který vede Filip Horký, agregátor zpráv Flash News? protože to se před několika měsíci hodně řešilo a třeba ekonomia proti tomu vystupovala, mm. nechtěla, aby sdíleli mm. jejich zprávy a nakonec toho docílila. Mm. Tak jak, jak by se. Já vím, že to je jako těžký, takhle když to vede bývalý kolega, ale přímo na ten projekt samotný. Já jako přiznám se, že vlastně o něm skoro nic nevím. Sledoval jsem to pečlivě, ten jejich launch, když se jim to tak úplně nepodařilo ten začátek a neměli to evidentně moc projednaný s vydavatelskýma domama, který prostě logicky jako měli pocit, že jim někdo parazituje na obsahu. Od té doby byť je sleduju, tuším, na Twitteru, jestli se nepletu, tak mám pocit, že nejsou prostě úplně jako viditelný, ale to může být prostě moje, moje bublina na sociálních sítích, která z nějakého důvodu to prostě nevidí, nebo já to teda nevidím, takže já jako chtěl bych to asi nějak okomentovat, ale moc proto nemám data. A nezvali jste Filipa Horkýho na rozhovor? Mm. Ne. nezvali. My jsme ho zvali, měli a? jsme ho domluveného a bohužel den před rozhovorem mu to zakázali zvedení. To bylo mm. zrovna, když se řešila tahle ta kauza. Takže... No tak to asi musel být komplikovaný okamžitě. pro ně. Věřím, věřím <laughs> že asi asi očekávali, že by byly některé otázky mm. jako nepříjemné no. Tak nakonec se to vlastně vyřešilo, že i když původně tam sdíleli obsah i z mediálních domů, které tam nechtěli být, tak ustoupili a už, už nezdílí, ať ano. už se znám ekonomie a, a tak dále. V rámci nějakého obecného přehledu o tom, co se děje, což samozřejmě že ho musíte mít kvůli vaší práci, eh, naštěvujete třeba i nějaký dezinformační weby, abyste věděl přesně, jak je to jako na té druhé straně a abyste právě měli ten jo, přehled? Jo. Co, aeronet je super. No <laughs> uh, ne, tak je to přesně jste to popsal. Je, je dobrý vlastně vidět, jak to funguje jako z druhé strany vlastně věcí a na co, na co lidi nejvíc slyší, jako jak je to koncipované a, a tak dále. A vlastně musím, musím říct, že vlastně některé, některé ty materiály a některé weby nebo účty jsou prostě vedeny úplně jako absolutně profesionálně, jako přesně cinkají na tu správnou notu a, a tak dále, takže moc nemám pochybností o tom, že za mnoha weby stojí prostě velké peníze, že to rozhodně nedělá někdo jako po nocí v garáži. Tohle je v rámci práce a v rámci volného času pustíte si někdy rozhovor, jen tak, že by vás zajímal třeba, jestli ne. sedujete cestu česný rastrakatého Jo, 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 jasně, jasně. To to. Jenomže jako tyhle ty rozhovory vidím v rámci práce. Je, Já, no, to je <laughs> právě, <laughs> nějaký no, lifestyleový rozhovor. Mocné. Přiznám se, že mocné, ne. No. Protože mám pocit, že toho mám úplně plnou hlavu, že mám nějaký jako naplněný buffer, hm. prostě. A, takže se spíš spíš se dívám na něco jiného nebo nebo spíš čtu. takhle před rozhovorem procvičujete si mluvu nějaký jazykový ne. cvičení už vůbec. A dělal jste to vůbec někdy? Jo, jo, dělal, dělal. Když si dám na mě právě Honza Pokorný v rozhlase, když mě poprvé slyšel <laughs> mluvit, tak mě dal nějaký balík novin a říkal, běž domů a čti si na ty noviny. A až ti to přestane připadat blbý, to jak to zní, <laughs> tak to už, tak, tak přijď zase. Tak jo, procvičoval a teď na to trochu peču, protože mám pocit, že to není důležitý. Jak jste zmiňoval, že se nedíváte ve vlastně volném čase na rozhovory, tak já třeba konkrétně, možná možná i oba to máme podobně, protože si vždycky tak jako říkáme, i když ten člověk nás zajímá, tak si vždycky já říkám, je dost možný, že s tím tím člověkem se za nějakou dobu budu bavit a na 100% si z toho rozhovoru moc věcí pamatovat nebudu, protože to bude za pár měsíců. A Takže by mi přišla škoda se na to dívat dvakrát, protože radši se na to podívám až ten, za ten mm -hmm. měsíc, kdy ten člověk člověk nám půjde. Mm -hmm. Takže v tomhle tom to přesně chápu, to, co jste říkal. No. Teď se hodně objevují hlasy, když jsou různé ankety, kdo by měl být prezidentem, tak na předních místech se objevují moderátoři. Třeba pan Eben, často se v diskuzích, třeba když byl rozhovor teďka s Danielem Stachem, u vás byly nejčastější komentáře. To by byl prezident, ty hlasy byly i u vás. Co na to říkáte, že tak velké procento populace si myslí, že moderátoři by byli hodným prezidentem? To nevím. ne, <laughs> to, já proto nemám e, žádný vysvětlení, protože mi to přijde jako, e, jako a, a absurdní, od reality odtržená věc. E, protože m, nevím, jestli to je nějaký jako vnitřní touha lidí tam vidět jako někoho, kdo se hezky chová, hezky vypadá v kvádru, prostě já, ne, já vlastně nevím. Vůbec, vůbec mě nenapadá, proč by to jako tak mělo být. Možná to daleko víc vypovídá o tom, jak lidi tu pozici prezidenta vnímají. To znamená, že tam s velkou pravděpodobností asi vůbec nevidí tu politickou sílu a moc, kterou disponuje. Mně to přesně tak přijde, jakože chtějí někoho slušného, kdo slušně vystupuje, nemá za sebou kauzy, ale popravdě nevědí, jaký má třeba politický názory. Já teda nevím, jaký má třeba Marek Eben politický názory. Vůbec nevím, jestli je pravičák, neví. levičák, koho volí, jak, jaký má názor k Evropské unii, k NATO, vlastně nic takového nevím a přitom ty ankety vyhrává. No, ale... <laughs> ne, to je... Uh... Yeah. No já vlastně proto nemám žádné vysvětlení. Tak no. By bylo vy, tady, to zajímavé... vy tady nezvažujete kandidaturu. <laughs> to to teda Zatím ne. teda. <laughs> Bylo by to zajímavé, kdyby se rozhodl kandidovat a opravdu se ty průzkumy vyplnili a on vyhrál. To je prostě... Tam by asi pak během těch nějakých debat třeba v DVTV asi pak vyšlo najevo, jaký třeba. má politický názory. No, jasně, Pokud ne, tak by to bylo divné, kdyby vyhrál. Uh, a je to jako potom, když se potom jako člověk podívá na ty dvoje přímé volby, které máme za sebou, jako, tak vlastně zejména v tom prvním kole mám pocit, že potom stejně jako lidi volej jako spíš politický praktiky. Že, jako tohle je jedna věc, že prostě v anketách někde prostě tohleto, ale když potom dojde na lámání chleba, takže stejně vlastně ten jako crowdsourcing prostě je takový, že ten kdo, kdo aspoň jako má po všechnou představu o tom, jak politika funguje a co ten prezident může a nemůže dělat, takže nakonec má jako větší šanci, než jenom to, že prostě hezky vypadá v kvádru. To je pravda, to bylo několika kandidátům vyčítáno, že nemají takové politické zkušenosti. No jasně, no. A teď se to snaží třeba změnit jako do další volby, že už by to bylo něco jiného. Uvidíme, jestli to hmm. k ně, něčemu pomůže. Na druhou stranu tenhle trend, že i ve světě, pokud se nemýlím, Ronald Reagan byl herec, tak? No, to byl herec, ale a pak, on, pak on on měl byl za sebou byl velký velký zkušenosti jako odborový předá, on mm -hmm. dělal už v době, kdy byl jako herec, tak byl v podstatě svýho rázu politik. Jako, takže mm -hmm. jako od jeho herecké kariéry k tomu, když vstoupil do Bílého domu, bylo myslím, několik desítek let. Mm -hmm. Když půjdeme dál od politiky, tak my stejně jako vy máme za sebou jeden pro nás životní zážitek, a myslím si, že pro vás jako fanouška letesí také, tak to je let Flying Bulls, Red Bull. Co jste absolvoval? A, vy jste tam byli. My jsme tam byli a my jsme chtěli přesně ten let, který, který lítají oni, nebo v rámci natáčení. Nezvládli jsme to. Bohužel 10G jsme nezvládli. Zvládli jsme 8G a minus -3, Aha. když ty záporní jsou daleko horší, Aha. nebo pro nás aspoň byli. Tak jak Co na to vzpomínáte? Musí. A kdo vás vezl? Um, já jsem byl... Já jsem, jako konkrétně, já si nepamatuju asi to jméno, ale myslím… Já jsem... Si... Jo, Rudzinský. Hmm, hmm, ten, ten, ten byl, to byl můj pilot uh, a s tebou byl... Já si nepamatuju to jméno, to je ostuda, teda to se omlouvám, ale... Nejím, ale ten nemlčí, já ne, já si myslím, že ne, já si myslím, že jsem byl s tím starším pánem. S tím starším? No já si myslím, myslím že to ne... co měl na nohách? On lítá v koních. Tak to, to, to jsem si Ne, tak jsem je, Já jsem ho několikrát viděl, hmm. že já jsem párkrát moderoval letecký den hmm. v Pardubicích hmm. a já jsem ho párkrát viděl, že on lítá v koních normálně. <tějí> <tějí> No ne, jako to je boží samozřejmě, jako to, je, to je super. Já jsem vlastně byl s Honzou Rudzinským vyvéz a chvíli, vlastně to bylo v sestavě, to bylo v době, kdy oni toho nejmladšího z nich ještě neměli. Takže uh -huh. vlastně jako pilovali jenom jako ve třech uh -huh. a toho nejmladšího teprve nějak jako angažovali a on potom se mnou lítal nějakou solo akrobaci a to bylo opravdu... No pokud jsem viděl správně, tak 7G jste? Jo, jo. To je, podle mě to se nedá popsat. Já si pamatuju, jak nás tam přivezli, teď tam byl ten rout a my teď ne, před letem samozřejmě si nebudeme dávat. A když jsme dosedli, tak jsme neměli vůbec chuť. To, no, to se, to se nedalo. Mě bylo potom celý den blbě. mně úplně... no, se to stalo dva dny potom, jakože tak nějak v pořádku, ale dva dny potom najednou to na mě přišlo doma. A uh -huh. jsem si říkal, takhle jako po takové době. a i v posteli se člověk, jak je točila pořád hlava, to bylo takový nepříjemný. Souhlasím. A vy jste teda v tom videu, který jste točil z toho, tak říkal, že jste nezašpinil kabinu. Já jsem teda s sebou, já jsem byl připraven, takže uh -huh. jsem měl s sebou takový pitlíček, co se dává vysky a naopak já jsem, já tam jsem trošku jako... Fakt? <totipravení> <když to, tipravení> a fono sednutí. Ale je to... právě Honza říkal, jako buď v klidu, ono to nejde, ve, ve vzduchu, no. No. ve vzduchu to nehodíš, jako, mm. ale dej potom dole, jako bachat, mm. nerad bych to po tobě uklízel. No, no, no. Mně se to přesně stalo v tu chvíli, kdy jsme, kdy jsme dostali, když už to bylo v klidu, mm. protože jasně, když se člověk točí, tak onom to tak jako asi eh, fyzicky to není možný, prostě, takže pak když jsme jako už v klidu dole zpátky, protože to bylo vlastně, za to, za to, jste mohli vy ostatní. On říká, ostatní už se vrací, tak půjdeme asi taky ne. A já říkám, dobře, dobře, tak se teda vrátíme, no Trvalo to moc dlouho, to, než jsme dosedli. <laughs> to je dobré, že jsem měl pět sebou. <laughs> já jsem byl na to připravený. No? Tak mě i by v autě občas, takže já jsem byl připravený. A měl jste to tak, že když jste dosedl, tak jste si říkal, už nikdy víc a třeba po půl dne chtěl bych znovu. To byl takový zážitek. <laughs> uh, jako úplně, uh, úplně ne. Jako, jako já bych si do toho klidně ještě set. To je jako jo. Já mám vlastně za sebou nějaké relativně dlouhé zkušenosti na paraglidu, a tak jakoby věčnej můj boj s tím, že já mám strach z vejšek. Jako obecně, když na něčem stojím, tak, tak, tak. A na tom paraglidu jsem se vždycky vlastně trochu bál. Někde v Itálii, když jsme prostě lítali jako přes kilometr jako vejšky, tak prostě jsem vždycky z toho měl trochu vítr. Ale vždycky jsem to bral, že to musím překousnout, že prostě nebudu jako máslo a, a tak, což je jako zvlášť u takhle nebezpečného sportu zvláštní. Ale no, mm, jako šel bych do toho, ale mám ještě, jako ohledně tohohle mám ještě nějaký jiný sny, který doufám ještě splním a to jsou nějaké stíhačky, které se dají splnit. Mm. A v rámci, jak se to dá splnit? Je to vážně, že si prostě zaplatíte nějaký let s někým? Nebo? Mm. Jo, jo. Tady v Česku vlastně se dá letět s dvojmístným MIGem 15 mm -hmm. vlastně v Polsku vyrobeným a lítá tady mám pocit Albatros a Delfín a venku vlastně lítají se staršíma, jako většíma, silnějšíma stíhačkama jako na západě. A přímo pilotní průkaz vás neláká, že byste si udělal? No. Ja, taky ultralight třeba? Jako do ultralitu bych asi nechtěl si sednout. Tam, jako dost jsem si toho užil v tom paraglidu, protože tam mám opravdu, jako já mám za sebou přistání na dráty vysokého napětí, jako hřící padák, jako a... Až takhle? Jo, jo, mám za sebou přeražený dva stromy na ještědu při přistání prostě a, a tak, takže já mám dost blbý rozpočet na přistání obecně, takže jako mi to stačilo s tím padákem a jako rozsekat někde letadlo a případně ještě někoho, to by se mi asi nechtělo, no, takže moc, moc tohle to nevidím, že bych tím vlastně přijel. A jak se takovýhle věci řeší? To je z nějakého pojištění? Když prostě vlastně, no, jako poškodíte něco? Jako, jednak to je dost let, ale vlastně s pilotním průkazem a vůbec s tím, aby vás pustili jako na kopec, nebo abyste tam byli legálně, tak musíte mít pojištění vůči škodám, vůči třetím osobám. Hmm. Takže jakoby normálně pojištění jako s autem. Vlastně. A se skoky padá, kým vás vákají? Já jsem uh, skočil jednou nějaký tandem kdysi dávno hmm. v Měchově hradišti a pak máme jednu takovou hezkou historku s mojí ženou, protože jsem s ní začal chodit, tak jsem jí dolámal, že se mnou půjde na kurz, jako že si na trhačku skočíme. A byl dvoudenní ten kurz a tam jsem mi nechal po tom prvním dní s mýma kamarádama, protože mě chytly zuby, tak jsem měl zpátky do Prahy. <laughs> Takže ona skočila a já jsem potom už nikdy neskočil. Nás překvapilo, poslední host nám říkal, že skočil sám a bylo to po v kurzu. Já jsem si vždycky myslel, jak je to složitý, aby vás nechali skočit samotnýho, že většinou to jsou ty pandemové seskoky. A na trhačku nebo a to to jako... já se v tom takhle nevyznám. jak je v tom. Roz... Jo, že si to sám? Ne, to to bylo, bylo automaticky, no, tak to no, tom, bylo automaticky. Monika, jako moje žena, skočila po dvou dnech hmm. kurzu. Hmm. Tak tam moc toho neřešíte, že? Tam, prostě tam neřešíte. jenom, když se neotevře, tak už člověk musí něco řešit. Vše mi dělá špatně. <laughs> Já myslím, že z hlavního dílu jsme probrali všechno. My vám moc krát děkujeme. Ještě nekončíme, půjdeme do bonusu. Přišlo několik otázek na vás od našich diváků. A tak jo, vám děkujeme, že nás sledujete, že nás podporujete na Patreonu a pokud vás zajímá ještě pokračování, tak pojďte na Patreon, tam najdete i tento bonus. Díky. Díky moc, ahoj. Na shledanou. Jak jsme se ještě v té hlavní části bavili právě o tom, jak vy jste vlastně ukončil předčasně ten rozhovor s panem Volným. Když se tak na to zpětně díváte, berete to jako, že to bylo prostě, stojíte si zatím úplně stoprocentně, nebo byste nějak třeba to udělali jinak? Jako to je těžká disciplína v tu chvíli, protože jste na úplně neznámém poli, protože tohle se standardně neděje, takže jestli tu práci prostě odved Janek a seznam dobře. To, jak to napsali, kdy to napsali, v jakém kontextu a tak dále, tak jestli je to to nejlepší, jak to mohli udělat. Myslím, že se v takových situacích i mnoha jiných v rozhovorech vyplatí vlastně popsat to, co se stalo. My máme moc rádi naše diváky, ale netočíme rozhovory a neděláme je tak, abychom jako se jim trefili do noty. Zdravím, chtěl bych se zeptat, kdo je pro pana Veselovského vzor, případně koho nejvíce respektuje. Dokážete i naopak skritizovat práci některého svého kolegy? <laughs>